Rodnou sestrou bohatství je závist. Obecně platí, že kdo je bohatý, je šťastný, má se dobře a má pohodlný život. Maximálně má starosti, jak ten svůj majeteček ještě rozmnožit. Na druhou stranu jsou nejšťastnější lidé, kteří mají jen pingl na zádech a putují životem bez starostí s úsměvem na tváři. Co je lepší? Kdo to rozhodne? I ti, kteří si byli kdysi blízcí, podlehnou často mamonu a pak musí nastoupit soud, který má spravedlivě rozhodnout spor o majetek. Podaří se mu to? Souboj nemývá vítěze a poraženého. Na bojišti téměř vždy zůstává citové spáleniště. Posaďte se, prosím. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatelky Olivie Nečasové, Rozené Rohlíčkové, proti odpůrci Zbyňku Nečasovi o návrhu na vypořádání společného jmění manželů podle paragrafu 740 a z paragrafu 768 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Návrh je doložen do spisu soupisem majetku a rozsudkem o rozvodu manželství. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či doplnit? Trvám na původním znění. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Olivie Nečasová se těšila na společný život s odpůrcem. Po krátké známosti se provdala za známého ligového hokejistu. Ze začátku žila v pohodlí a přepichu, který jí odpůrce dopřával. Postupně však poznávala jeho vzteklou povahu a hrubost, se kterou se často vracel domů. Místo něžností a vzájemného pochopení se objevila nevraživost a prapůvodní láska zmizela. Po dvouletém soužití se navrhovatelka s odpůrcem rozvedla. Nechce se ovšem zbavit života v pohodlí a přepichu. Olivie není soudná, ukazuje se jako klasická slepice, prachy nestačí, nejradši by ze mě vytřískala, co se dá, nebo chtěla by, abych opustil i barák, ale barák je můj, takže ať si táhne kam chce. Nikdy bych neřekl, že to je taková zlatokopka. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? V žádném případě nesouhlasím. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Zbyněk Nečas je ranař na ledě i v životě. S ničím se moc nepáře. Ženské jsou pro něj slepice. Velkopansky své ženě poskytoval přepich a vyžadoval za to absolutní loajalitu. Jenže se přepočítal. Už je jiná doba. A ženy chtějí dnes víc. Jsou samostatné, sebevědomé a umí dobře počítat. Zvlášť některé. Zbyněk byl pro mě idol. Pěkný chlap, silnej. Věřila jsem, že se o něj můžu opřít. Kupoval mi dárky, kterými vyrazili dech. Jenom byl trochu jednoduchý. Vždycky, když přišel z tréninku nebo zápasu domů, otevřel si pivo, pustil telku a pak šel spát. Konverzace den ode dne slábla. Po dvou letech už jsem to nevydržela a rozvedla se s ním. Někdy mě i zmáčknul. Ale teď se postarám o to, aby mi všechno zaplatil do poslední koruny. I o kastroly se s ním budu soudit. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, moje mandantka se domáhá vypořádání společného jmění manželů po rozvodu. Za dobu manželství si partneři pořídili poměrně značný majetek, který by si nyní měli spravedlivě rozdělit. Navrhovatelka se snažila s odpůrcem dohodnout mimo soud, to se však nezdařilo. Předkládáme soupis movitého majetku, na který má navrhovatelka podle našeho názoru nárok. Do společného jmění manželů patří 2 luxusní automobily v hodnotě 8 milionů, motorka v hodnotě 750 tisíc, moderní vybavení kuchyně, domácí kino, sauna, vše v hodnotě 760 tisíc, vybavení butiku a zásoby zboží s dámským oblečením v hodnotě 350 tisíc, jachta v hodnotě 5 milionů.
Vše má žalobkyně ohodnocené na částku 14 860 000 korun. Do společného jmění nepatří rodinný dům, který zakoupil žalovaný ještě před uzavřením manželství, ale v tomto domě žije stále žalobkyně a tak zároveň žádá soud, aby rozhodl i o zajištění náhradního bydlení pro ní. Navrhovatelka žádá přikázat do jejího výlučního vlastnictví jeden ze dvou luxusních automobilů, vybavení butiku a zásoby zboží a zároveň vyplatit 5 755 000 korun. Ostatní věci navrhuje, aby soud přikázal do výlučného vlastnictví odpůrce. Děkuji. Děkuji. Tak, paní navrhovatelko, postavte se. My jsme vyslechli z úst vaší právní zástupkyně docela obšírný návrh. Vy se můžete nyní ke všemu vyjádřit. Paní soudkyně, tento návrh na vypořádání majetku je poslední krok, kterým se chci domoci práva na svůj majetek. Vy jste rozvedeni s panem odpůrcem, vy jste se během toho rozvodu, nebo tedy hned po něm, snažila dohodnout na vašem majetkovém vypořádání. Ano, ale v té době o tom nechtěl vůbec slyšet. Řekl mi, že ho to nezajímá a že mi nedá ani vindru. Na co z vašeho majetku, dle vašeho názoru, máte nárok? V Chorvatsku kotví naše jachta za 5 milionů. Dobře, vezmu si to pěkně po pořádku, paní navrhovatelko. My jsme v návrhu slyšeli, že vy bydlíte v domě, jehož vlastníkem je pan odpůrce. To souhlasí? Ano. Je to pravděpodobně luxusní vila dle všeho. Dobře. Tu luxusní vilu, mám tedy uvedeno ve spise, pořídil pan odpůrce ještě za svobodna, když hrál hokej tedy ve Švédsku. To souhlasí, ano? Ano, souhlasím. Dobře, podle práva by vám měl odpůrce nabídnout náhradní ubytování. Víte o tom? Samozřejmě, s tím počítám. S tím počítáte. Dobře, takže teď se dostaneme přesně, jaké věci vás z toho majetku zajímají. Vy jste hovořila o jachtě, ano. Ta má hodnotu 5 milionů korun, ta kotví v Chorvatsku, to souhlasí. Ano. To ti nedám v žádném případě, jako to, na to jsem si vydělal sám a hlavně to, ty neumíš plavat ani, ty se bojíš vody, jediný o co ti jde, tak se tam vystavovat na palubě a to ještě nesmí být vlny, aby se snáhru nepoblila. Ale polovina patří mně. Nepatří ti vůbec nic. Pane odpůrce, já vám dám první napomenutí, postavte se. Pokud budete přerušovat soud a pokud budete používat výrazy, které nejsou adekvátní k této místnosti, tak vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Můžete se posadit. Rozuměl jste to? Tak, vy jste řekla, že byste si představovala tady tu jachtu. My jsme slyšeli, že neumíte tady plavat. Nicméně máte asi nějaké plány s tou jachtou? Co byste s ní chtěla dělat? Mám v plánu ji prodat a polovinu peněz dát mně a polovinu odpůrci. Dobře, co dále je předmětem vašeho zájmu o majetek? Na Vinohradech mám poměrně luxusní butik s novým zbožím a ráda bych, aby zůstal v mém vlastnictví. Ten butik jsem kupoval já, pokud vím, a mám s ním úplně jiný zájem, než abych ti ho nechával, takže... Ale ty jsi ani nevěděl, kde ten butik je. Paní navrhovatelko, vy bydlíte v té luxusní vile, zájem o věci z domácnosti máte? Lednička, pračka, domácí kino, to jsou sami prkotiny, ty nechci, ale měla bych zájem o dva obrazy od Kremličky. Ty jsi koupila pro sebe na kauci. Ale ty jsi úplný barbar, ty umění nerozumíš. A jak ním mám citový vztah? Jo, velký asi, no. Ano. Pane odpůrce, ujišťuji vás, že dostanete prostor, abyste se mohl ke všemu vyjádřit. Paní navrhovatelko, vy jste někde pracovala? Ano, pracovala jsem v tom butiku. Dobědnávala jsem zboží, chodila jsem tam na kontrolu. Tam chodila akorát kasírovat peníze, do pokladny si chodila, takže moc tam toho nenapracovala. Paní navrhovatelko, jsou ještě nějaké další movité věci, o které máte zájem? Ano, myslím, patří mi moje SUV, takže to by mi mohlo připadnout do vlastnictví. No, to stálo 3 miliony, to si klidně nech. To... Taky už je to stará ojetina. No, co bys chtěla? Koupit si něco lepšího. No, tak si koup něco lepšího. To se neboj. No. Paní navrhovatelko, soustřeďte se pouze na otázky soudu a odpovídejte pouze soudu. Rozuměla jste? Ano. Jaký máte ještě další společný majetek, paní navrhovatelko? Zbyněk má ještě přepichovou motorku, která stála taky pěknou pálku. A jezdíte na motorce, vy umíte?
Ne, ale mám s ní podobné plány jako s jachtou. Prodat a polovičku rozdělit. Na to ti už je chamtivá prodávat všechno, víš, když jsi na to ani nevydělala korunu. Bezvaný. Tak. Dobře, děkuji, paní navrhovatelko. V tuto chvíli to tedy soudu stačí, můžete se posadit. Pane právní zástupce odpůrce, předneste prosím vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, je zřejmé, že vášně mezi přítomnými mandanty po rozvodu ještě neutichly. Nelze pominout fakt, že za velmi krátkou dobu manželství navrhovatelky odpůrce došlo k navýšení jejich společného majetku díky tomu, že odpůrce je profesionální sportovec a svými vysokými výkony se zasloužil o nadstandardní platové ohodnocení. Pořízený majetek nahromadil v dobré víře, že připraví pohodlný a bezpečný domov pro svou manželku a eventuálně budoucí potomky. Že z navrhovatelky se vyklubala poživačná osoba, kterou zajímají jen přepichové věci, čím dražší, tím lepší. Je nabíledni, že navrhovatelka má zájem pro zluce získat co nejvíce ze společného majetku. Zákon jí to umožňuje, ale soud by měl přihlédnout k faktu, že o společný majetek se zasloužila jen malou, ne-li vůbec žádnou měrou. Děkuji. Dobře, děkuji. Pane odpůrce, postavte se. Vy jste vyslechl celý návrh z úst paní právní zástupkyně. Vy jste vyslechl argumenty vaší, tedy bývalé ženy, paní navrhovatelky, k tomu vypořádání vašeho společného majetku. Jaký na to všechno máte názor? Mám názor jenom ten, že jí zajímají peníze a chce si všechno odnést, přitom se o to vlastně vůbec nezasloužila. Pane odpůrce, jak dlouho jste byli manželé? My jsme vlastně, to manželství trvalo celkem 2 roky. A kdo zajišťoval veškerý? Veškerý vlastně ty nákupy toho majetku, nebo kdo držel kasu, tak to jsem byl já. Dobře, své ženě v té době tedy jste poskytoval nějakou částku, aby mohla normálně fungovat, žít, aby si mohla pořídit věci, které chtěla? Tak já v tu dobu byl zamilovaný, takže veškerý komfort a vlastně co si řekla, tak to měla. Takže já jsem víceméně jí dopřával, co ona si řekla, tak to měla. Ale musela jsem se ponižovat a doprošovat. No, to by ti šlo jediný, tak možná. Pane odpůrce, během toho manželství vaše bývalá manželka nikde nepracovala? Ona pracovala, mám pocit, ona vlastně nikdy nepracovala, když to tak vezmu. Ona se jenom válela doma a nic nedělala, to jí vyhovovalo. Pane odpůrce, kde jste se se svou ženou seznámil, tedy s bývalou ženou? To bylo na nějakém banketu, co si vzpomínám, kdy tam se mnou koketovala. Pak jsem jí pozval na rande a začali jsme spolu chodit. A vy jste poměrně známý hokejista. V té době už jste takhle známý a významný byl? A v té době už se o mě hodně psalo, no. Dobře. Víte nějaký důvod, proč nejste schopni se tady se svou ženou nějakým způsobem rozumně domluvit? No, protože jste to řekla už, protože Olivie slovo rozumně nezná. Že? Tam mě chce obrat a sedří ze mě kůži. Přitom vlastně jsem si na všechno tvrdě vydřel sám, takže jako rozumně se s ní opravdu nedá mluvit. Ale nedělej ze mě bestii. Vždyť já jsem se snažila, ale kdybys aspoň byl ke mně milejší. V čem jsem k tobě měl být milejší? No, vždyť jsi byl agresivní. Jo, jasně. Pane odpůrce, vy nechcete nic poskytnout své bývalé ženě ze společného majetku? Tak jako to jsem samozřejmě neřekl, ale zase nechci, aby si odnesla všechno, protože já jsem se na to nadřel. Tak, pane odpůrce, zákon ovšem opravdu říká, že co jste si pořídili v průběhu manželství, tak na to máte nárok oba dva. Měli byste se dělit naprosto na polovinu. No, tak ona se o nic nezasloužila, že jo? To jsem všechno viděl já, ty peníze, všechno bylo koupené za moje peníze, takže... No ty chudinko. No, chudinka seš ty. Je jedno, jestli se o něco zasloužila, či nezasloužila, ten zákon mluví jasně. Pokud jste manželé a dosáhli jste nějakého majetku, tak se o něj musíte dělit rovnou měrou. Je vám to jasné? Je mi to jasné. Dobře, děkuji. Je to všechno, co byste soudu chtěl sdělit? Ode mě teď ano. Dobře, děkuji vám, můžete se tedy posadit. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, vy máte nějaké otázky k panu odpůrci? Ano, mám. Postavte se. Pane odpůrce, můžete soudu sdělit, v čem vám vaše bývalá žena přestala vyhovovat?
To jsem sdělil už u rozvodového soudu. Tomu rozumím, ale my potřebujeme vědět, proč tak zarputile se nechcete rozdělit o váš společný majetek. No, já už jsem to tady zdůvodnil, protože ona chce všechno a žádnou měru si nezasloužila o to, vlastně to, co teď máme doma, takže... Ale naopak, zasloužila se velkou měrou, byla na vás milá, nakupovala, vařila, starala se o vás, abyste si mohli odpočinout po vaší náročné práci. Je to tak? No, to bylo tak možná první dva měsíce, potom jako už jí začalo vyhovovat to, že má všechno a nebejt jakoby nějaký hodný paní, kterou jsme měli doma na úklid, tak by ta domácnost nefungovala. Pračka ani nevěděla, kde, jak se pouští, takže... Mm-hmm. Ale to bylo proto, že jsem měla bolesti v zádech. No, jasně. Proč jste si tady vaši paní vzal? Proč jste si ji bral? Byl jsem mladý a blbej, no. To druhý ti ještě zůstalo. No, bo už jsem se poučil, neboj. Přeci jen, měl jste atraktivní ženu, která vás jistě milovala. No, milovala akorát do té doby, dokud jsem jí platil a tady jsme měli dovolený na Maledivách a Bali, pak to byly Seychely, plastické operace, víkend v Paříži, masážní kůry, takže do té doby asi jo, no. Ale ty plastiky si chtěl po mně ty. Na plastiku posel si mě dohnal proto, že prý je mám malý. No, s těma kozama má pravdu, no. Tak. Pane odpůrce, já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Pardon. Můžete pokračovat. Za to všechno, co jste tady ale vyjmenoval, jste měl plný servis. Je to tak? No, plný servis. Jak se to vezme, no, než ona moc nevařila, takže jsme šli radši do restaurace na jídlo. Mm-hmm. Dobrá, vraťme se tedy k majetku. Vaše bývalá žena má nárok na automobil, který jste jí koupil. S tím souhlasíte? No, ten asi nechal. Jo, no, to seš hodnej. Je to stará šunka, tak co by, na co bys jí měl? Mm-hmm. A když se vrátím k tomu butiku, paní navrhovatelka má o butik velký zájem. Souhlasil byste s předáním butiku vaší bývalé ženě? Nesouhlasil s tím, mám svoje úmysly. Můžete soudu sdělit, jaké s tím máte úmysly? Neřeknu. Neřeknete. Dobře. Takže ty si tam budeš prodávat dámský prádýlko sám? No, to už je moje věc, o to se nestarej. Vážený soude, z odpovědí pana odpůrce jasně vyplývá, že nemá zájem na spravedlivém vyrovnání majetku s paní navrhovatelkou. Se společným majetkem chce naložit úplně jinak a odmítá soudu sdělit, jak. Já v tuto chvíli tedy nemám na pana odpůrce další otázky. Děkuji vám. Pane právní zástupce, vy máte otázky ke svému mandantovi? Ano. Pane odpůrce, my jsme řešili, že máte velký majetek, o který teď se podle zákona musíte rozdělit se svou bývalou manželkou. S jakým majetkem ale přišla do vašeho společného jmění právě paní navrhovatelka? Přišla s dvěma kuframa, akorát nějaký v oblečení. Uh-huh. A pak si chtěla vzít ještě nějaký starý nádobí, ale to si mi naštěstí rozmluvat si nenosí, protože to bylo šílený. Vy jste říkal, že jste všechno nakupoval a zařizoval sám. Samozřejmě finančně jste všechno platil. A vůbec se o to nezajímala paní navrhovatelka? No, ona si... Společně zařizování, takových věcí jako nábytek a tyhle ty věci jste dělal sám. To jsem dělal sám, mě to ani nevadilo, protože říkám, byl jsem zamilovaný, tak prostě jsem dělal, co jsem mohl. A ona už si postupem času na to zvykla, že pak i komandovala, co mám koupit a jaký věci a tak. A dalo by se říct si... Já jsem tě nikdy nekomandovala. Teď ty sám si to chtěl zařídit. Dobře. Dalo by se říct s odstupem času, teď se na to můžeme pohlednout na ten váš vztah, že byla rozhazovačná? Zpočátku ne, ale pak už jo, protože to už... A když se můžeme na to podívat tedy s tím odstupem času, bez těch emocí, nemyslíte si, že paní navrhovatelka vstupovala do toho vztahu trošku zjištně, že to nebyla láska ani tak k vám, ale spíše k těm penězům? Určitě tam něco takového bude, já to v tom vidím teď. To není možný. Nemám na svého mandanta další otázek. Děkuji vám, můžete se posadit. Pane právní zástupce, vy máte otázky k paní navrhovatelce? Ano, děkuji. Postavte se. Paní navrhovatelko, vraťme se v čase do doby, kdy jste byli manželi. Jak vypadal takový váš obyčejný, normální den? Takový denní režim, kdybyste nám popsala. Tak ráno jsem vstala a připravila Zbyňkovi snídaní přesně podle doporučené výživy. Potom jsem udělala nějaké svačinky, aby byly nabušeny kaloriema pro sportovce. Když jsem si odešel na zápas nebo na trénink, tak jsem uvařila oběd nebo večeři podle toho, kdy jsem měl pak vrátit. A pak jsem se šla mrknout po obchodech.
Takže jste nakupovala jako jídlo do supermarketu, takhle to mám? No někdy, spíš jsem chodila po luxusních obchodech s lepším zbožím. A to byla jako vaše denní činnost? To jste dělala skoro denně? Pak jsem ještě chodila do butiku kontrolovat objednávky. Vy jste začala tedy jako podnikat, vám váš manžel koupil butik, abyste měla nějakou práci svou, rozumím tomu? Ano, tohle práce mě bavila a navíc Zbyněk na mě žárlil a nechtěla bych chodila někam jinam. Jo. Ale vy jste to jenom kontroloval, nebylo to, že byste tam byla od rána do večera v tom butiku? Ne, to ne. Mhm. Od toho jsme tam měli lidi. Takže jste to měla v podstatě jako koníček, trošku dalo by se říct. Takovou hračku, kterou vám zakoupil váš manžel. Na peníze samozřejmě. Dával vám půlce peníze na ty nákupy luxusního zboží a tak každý den? No, měla jsem zlatou kreditku. Takže jste vlastně čerpala z jeho konta. A ze společného konta. Ze společného konta. A nějak jste to s ním konzultovala? Třeba, že si potřebujete něco dražšího koupit? Nebo to jste vůbec, prostě co jste potřebovala, to jste si koupila? Ano, Zbyněk by dal v tomhle volnou ruku. Byl velmi zamilovaný. Jak jste udržovala vilu a zahradu? No, jak už jsem říkala, měla jsem silné bolesti v zádech, takže jsme měli paní na úklid, která chodila dvakrát týdně a zahradníka, ten chodil jednou týdně. A vás... Válela se u bazénu. Vás bolely záda do té míry, že jste nemohla nic na zahradě dělat? To taky, ale hlavně mě to nebaví, rejpat se v zemi. Jo, ano, to chápu. Takže jí baví se válet. No, protože tím musím reprezentovat. Jasně. Reprezentovat. Vy říkáte, že jste musela svého manžela reprezentovat. Vy jste se zajímala třeba o jeho práci? Chodila jste na jeho zápasy? No, když byl Zbyněk na zápase, tak jsem většinou chodila s kamarádkama na drink, ale... No počkejte, vy říkáte, že jste chtěla reprezentovat, že jste musela reprezentovat, proto jste se starala sama o sebe, ale ta reprezentace té manželky, která, když manžel hraje vrcholový sport, tak to přece ta reprezentace je v tom, že jdu do toho hlediště a ano, reprezentuju tam... Párkrát jsem tam byla, ale mě hokej moc nebaví. A na to jsem se teď právě neptal. Já jsem se ptal, jestli jste do jaké míry jste reprezentovala, když jste o tom mluvila, že jste se na to musela celodenně připravovat. Jak trávila jste večery také s panem odpůrcem? Nebo jenom s kamarádkami? Ano, ale on přišel domů, řekl, že je utahanej, otevřel si pivo, pustil bednu a šel spát. Však je to těžký hrát zápas? Hrál on teď byl furt utahanej, prosím tě. Snažila jste se nějak mu pomáhat v té relaxaci, rekonvalescenci po náročném zápase? To nebo ano. Jste se starala jenom o to, abyste po případě jednou, dvakrát ročně reprezentovala? Samozřejmě, že jsem se starala i o něho, jo. Ale neměl zájem, nebo chtěla jsem s ním jít na výstavu umění, toho nezajímalo. Umělky. A šla jste někdy tam, kam třeba chtěl jít váš bývalý manžel? No, tak on chodil jenom na hokej a jak jsem říkala, to mě nebavilo. Takže vy ani nevíte, jaké měl třeba koníčky, kam by zašel ve svém volném čase, protože ten hokej se nehraje celý rok, že? To vás nezajímalo. Možná jediný společný váš zájem byly ty drahé luxusní dovolené. Na tom jste se shodli, že na malé diváky je hezký. Tak proč ne, když jsme to měli rádi oba? Ale to, co by třeba rád dělal ve volném čase mezi zápasy, to jste ani v průběhu manželství nezjistila. Ano, zjistila, ale... Věnovala jsem se také svojí práci v butiku. Jo. Ano, kam jste docházela občas kontrolovat, jestli ten butik ještě stále je na tom místě, které jste ho naposledy viděla. Že jo? Takže já si myslím, že to je z mé strany teď vše. Já myslím, že to výsledek ukazuje, že zájem o člověka jako takového, o manžela, paní navrhovatelka moc neměla a spíše se zajímala o jeho kreditku. Děkuji. Dobře, děkuji vám. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte otázky ke své mandantce? Ano, mám. Paní navrhovatelko, vy jste byla zaměstnaná, když jste se poznala s panem odpůrcem? Ano, pracovala jsem jako kosmetička v salonu krásy. To byla vaše původní profese tedy? Ano, mám na to školu. Ano. A po svatbě už jste nepracovala? Ne, Zbyněk si to nepřál, prý to nemám zapotřebí. Musíte plásat paničkám krém na obličeje a pak za to dostat dýško 20 korun, to nemáš zapotřebí. Chlapi dávali i 200. Už mi neříkala, ale že? Vy jste zmínila v majetkovém vyrovnání, že máte zájem o dva obrazy od pana Kremličky. Proč si myslíte, že máte na ně nárok? Protože jsem si k ním vybudovala vztah. Mám je ráda. A navíc odpůrce je v tomhle úplný barbar. Nevyzná se v umění, ani ho nezajímají výstavy. Jasně, hlavně, že ty miluješ umění, že jo? Tak ty jsi to měl jenom kvůli investici do budoucna. A to byly pro mě obrazy, víš.
Paní navrhovatelko, já mám doplňující otázku. K tomu návrhu byl doložen také soupis toho majetku, ze kterého můžu vyčíst, že máte nějaké, tedy ve společném majetku, nějaké koncertní křídlo. Ano. Co byste mi k tomu mohla říci? Řekla bych vám asi tolik, že stojí v obýváku a nikdo na něm nehraje. To je dědictví Postrejdovi, ale... Proto ho navrhuji prodat. Ne, to a to jsi mi nikdy neřekl, že to je dědictví. To je dědictví Postrejdovi a na to, sice na to nikdo nehraje, ale hrát bude, takže se o to nestaraj, jo? Uklidni se. A kdo asi na to tak bude hrát? Máš na to dědictví papír? To snad není možný, už se uklidnit, jo? Už toho mám fakt dost. Pane odpůrce, uklidněte se vy. Mně tato odpověď z úst paní navrhovatelky stačí, pokud je to dědictví tedy z vaší strany. Rozhodně. V pořádku. Paní právní zástupkyně, máte ještě nějaké další otázky? Nemám další otázky, ale z odpovědí pana odpůrce a z reakcí pana odpůrce jasně vyplývá, že moje mandantka podala návrh oprávněně. Děkuji. Nyní nemám další otázky. Dobře, děkuji vám. Můžete se tedy posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Věru Rohlíčkovou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, před jednáním jste byla poučena o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Také jste byla poučena o tom, že si nesmíte nechat nic pro sebe, co o projednávaném případu víte. Poučení jste rozuměla? Ano, rozuměla. Dobře, děkuji vám. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Já jsem sestra tady navrhovatelky. Dobře, je vám znám důvod, proč jste byla předvolána k tomuto soudnímu sporu svědčit? Ano, přišla jsem podpořit svou sestru. Neměla to s odpůrcem vůbec jednoduché. Neměla to s odpůrcem vůbec jednoduché. Můžete být přesnější, jak to myslíte? Všichni si myslí, že se žili jako v ráji, ale opak je pravdou. Dobře, můžete to přiblížit soudu? Neuměla se k ní chovat. Vůbec narávali, uráželi. Dělal z ní akorát hloupou. No ale protože tak je hloupá, že? Potom si ji taky musel patřičně koupit, udobřovat různými cennými dary, luxusními věcmi. Dobře, my jsme tady slyšeli mnohé o jakémsi luxusním životě, který vlastně pan odpůrce, paní navrhovatelce, vaší sestře poskytl. Vy jste k ním chodila na návštěvu. Můžete něco říci, jakým způsobem byl ten dům nebo ta vila, ve které teď bydlí paní navrhovatelka, jak je zařízen? Můžete nám něco říci o tom luxusu? Ano, chodila jsem k ním do toho honosného sídla. Byly tam velice cenné obrazy, krásné piano, velice krásné dekorace. Keramika, vázy, opravdu nádhera. Opravdu nádhera. Vizitírovala jsi tam, co? Ty prosím tě, přestaň. Máte pocit, že ten návrh ze strany paní navrhovatelky, že je oprávněný? Hodně jsme tady slyšeli, že mnohé pan odpůrce získal ještě před uzavřením manželství, vlastně i tu předmětnou vilu, o které teď hovoříme, zařídil, nechal postavit ještě v době, kdy hrál ve Švédsku. Máte pocit, že tento návrh je oprávněný? Já si myslím, že když jednou byli prostě manželé, že by taky měla mít nějaký podíl na tom všem, co tady k odpůrce vlastnil nebo vlastní. To bez pochyby. Dobře, děkuji paní svědkyně, v tuto chvíli to soudu stačí. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, navrhla jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, vy víte, že vila, ve které bydlí ještě bývalí manželé, spolu patří panu odpůrci? Ano, vím to, že mu to patří. Aha. Ale moje sestra teď bohužel bude muset hledat nějaký byt, nějaké bydlení, kde může dál žít. Nebojte se, to je také starost pana odpůrce, aby se postaral o náhradní bydlení jeho bývalé ženy. Vy jste o tom spolu mluvili? Ano, mluvili. Nabídla se mi dokonce, že může u mě nějakou dobu zůstat, dokud se tady něco nenajde. A doufám, že tady tohle celé soudní řízení jí taky přiskne nějaké finanční majetek, ať se taky může jednou dobře žít. A ty se taky napakuješ, co? Pěkně. Ty prosím tě, přestaň pořád mít připomínky. Jaký je váš názor na to, že se spolu bývalí manželé nemohli domluvit doma dohodou, proč tady tento spor musel vygradovat až k soudu? Víte, oni jsou oba dva takové tvrdé palice. Ale myslím si, že kdyby měli třeba děti, možná by to bylo těžší, ale vůbec by nemuselo tady k tomuhle nějakému
vyjednávání vůbec dojít. Co ty děláš s dětma? Prostě tě si dovedu představit, jak je doma s dětma? Ano, dovedu. No, se dvakrát válí, jo. Vážený soude, z výpovědi paní svědkyně je jasně patrné, že pan odpůrce řešil spory se s paní navrhovatelkou okázalým nákupem luxusního zboží a tak kompenzoval svou agresivní povahu. Tedy vztah obou mandantů degradoval na hromadění věcí luxusní povahy. V této chvíli nemám další otázky. Dobře, děkuji. Já mě ještě zajímá jedna, můžete se posadit, paní právní zástupkyně, zajímá mě ještě jedna doplňující otázka. Paní svědkyně, paní navrhovatelka s panem odpůrcem uzavřeli sňatek, řekněme, z lásky. Jak jejich vztah vypadal na začátku? Měli mezi sebou nějaké spory zásadního charakteru, nebo ten vztah byl hezký? Z začátku to bylo pěkné, sestra se nikdy nestěžovala. Až mu vyrostla ta slava, pořád mu vlezlo do hlavy, tak za mnou chodila akorát sestra brečet a... Projevoval se ve vaší přítomnosti pan odpůrce nějak neadekvátně, měl nějaké impulzivní chování, než kvůli přímo agresivní chování? Agresivní přímo ne, ale dělal z ní jakoby hloupou. Jo, pořád měl takové blbé narážky, ale nebylo to vyloženě, že by nějak byl ostrý přede mnou. To si nedovolila, asi na to neměl odvahu. Dobře, děkuji paní svědkyně. V tuto chvíli to soudu opravdu stačí. Pane právní zástupce, máte otázky? Ano. Paní svědkyně, bylo řečeno, že paní navrhovatelka dělala celý den všechno pro to, aby potom mohla reprezentovat svého manžela. Ale na zápasy, kde by ho tedy mohla reprezentovat, skutečně moc nechodila. Vy jste jí třeba nějak domlouvala, že by měla být součástí takové té VIP lože, kde jsou většinou manželky hokejistů. Nepřišlo vám, že by měla více reprezentovat svého manžela tím, že ho bude i doprovázet? Tak... O tom jste se nebavili. O tom jsme se nebavili. Prostě někdy sestře nebylo taky dobře, tak nemohla se všude dostavit taky. Já myslím, že on se reprezentuje dost. Dobře. Paní svědkyně, vy znáte cenu některých částí majetku, který si partneři společně koupili a který ano. Je součástí toho soupisu majetku? Ano, dokonce jsem jednou se sestrou seděla a jen tak jsem odhadovala různé věci, co mají doma, nějaké movité věci. No ale sestra mě ujistila, že to jsou velice nízké odhady, že ty ceny jsou mnohem vyšší. Vám je známo, že v době, kdy se ještě nemluvilo vůbec o rozvodu, tak si vaše sestra udělala odhad majetku? Ano, samozřejmě, proč by ne? Na to není nic špatného. Jako. Na to není nic špatného. Myslíte si, samozřejmě to není nic špatného, pokud by to konzultovala se svým tehdejším mužem, ale ona to udělala za jeho zády. Takže jako kdyby počítala s tím, že se rozvede. Není tady jakýsi kalkul, náznak jakéhosi kalkulu? Ale nepočítala. Každý člověk potřebuje vědět, na čem je, jak je na tom finančně, aby věděl do budoucnosti. Jasně. Jaký byl váš vztah k panu odpůrci? No, byl to manžel mé sestry, takže jsme se normálně bavili. A bavila jste se s ním i nad rámec jeho příbuzenských vztahů? Protože paní navrhovatelka třeba často nebyla večer doma, i když měl volno, pan odpůrce, takže byl sám. Nechcete mi k tomu něco říct? Zbyňku? No, já už jsem to vlastně tady panu zástupci řekl, takže mě Olivia jednou tak rozčítala, že jsem mu to prostě řekl. To ne, já jsem taková kráva. Sestři, to bylo fakt jenom jednou, věř mi. Takže přiznáváte u tohoto soudu, že jste zastoupila svou sestru i v tom intimním manželském vztahu? Manželském přímo ne, ale prostě měla jsem nějaké osobní problémy a to bylo nějaké osobní, moje vnitřní nějaké problémy, takže jsem se potřebovala nějak vylepšit. Děkuji, paní svědkyně. Já si myslím, že vaše výpověď potvrzuje to, že zatímco můj mandant potřeboval jakousi útěchu, podporu ze strany manželky, tak ta se starala o svůj luxus, ta se starala o svoji relaxaci, nestarala se o svého manžela, takže došlo k tomu, čemu asi muselo dojít. A myslím si, že zde jasně bylo řečeno, že odhad majetku v době, kdy se ještě o rozvodu nemluvilo, jasně vypovídá, že její manželství bylo zjištěné k tomu, že měla více ráda peníze než mého mandanta.
Děkuji, nemám další otázky. Dobře. Děkuji, paní svědkyně. Váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Zlatu Vlachovou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, před jednáním jste byla poučena o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Ano. Také jste byla poučena o tom, že nesmíte zatajit nic, co o projednávaném případu víte. Poučení jste rozuměla? Ano. Dobře, děkuji. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tak, já jsem kamarádka a navrhovatelku znám pouze od vidění. Jste kamarádka pana odpůrce. Kdy jste se s ním seznámila? Přesně nevím. Asi před rokem. A kde to bylo? Na konopišti jeho ligový tým slavil závěr ligy. A vaše úloha při té oslavě byla jaká? Já a několik dalších děvčat jsme tam byli jako hostesky. Měli jsme na starost pití a roznášeli občerstvení. Ligový tým tam měl také své manželky nebo přítelkyně? Většinou ano. Ale Zbyněk, tedy odpůrce, tam byl sám a mě připadal trochu skleslý. Tak jsem ho chtěla rozveselit a začala jsem se s ním bavit. Začala jste se s ním bavit, povídali jste si, řekl vám, že je ženatý ku příkladu? Nejdříve ne, až potom se prořekl, že jeho žena mu nerozumí a že ji hokej nebaví. A to mě zase baví. Paní svědkyně, vy jste se potom, po tady této oslavě, začali spolu stýkat, scházet? Ano, ale jen jako kamarádi. To určitě. On byl úžasný. Chodila jsem na všechny jeho zápasy. Aspoň někdo. Paní svědkyně, je jasné, pokud se tedy tady řeší majetek bývalých manželů, tedy paní navrhovatelky a pana odpůrce, že pan odpůrce je na tom, co se týká movitého majetku, velmi dobře. Vy jste to věděla v té době, kdy jste se seznámili? Jasně, že to věděla, jinak by se s ním vůbec nestýkala. Ano. Vyprávěl mi, co všechno má a to jsem tedy opravdu valila oči. A nastavila radary. Tak, paní jako navrhovatelko, zdržte se jakýchkoliv komentářů, ano? Takže, řekl vám to, vy jste byla překvapená, jak velký má majetek. Je to tak? Ano. Dobře, co jste se od odpůrce dověděla o paní navrhovatelce? Hovořili jste o ní? No, já jsem tady moc nevyzvídala, ale z jeho řeči jsem vycítila, že je dost líná, ujetá na luxus a nemoc chytrá. Paní svědkyně, to jsou samé pomluvy. Já jen říkám, co jsem slyšela. Tak, paní navrhovatelko, věřte tomu, že nejsem svědkyně, jsem soudkyně. Omluvám. Nicméně to je v pořádku, já chápu vaše rozpoložení. Ale musím vás upozornit, abyste nepřerušovala výslech paní svědkyně, ano? Dobře, mluvil s vámi také pan odpůrce o tomto majetkovém vypořádání? Ano, mluvil. A já se teda myslím, že navrhovatelka má příliš vysoké nároky. Se odpůrce o všechno připravit a to si rozhodně nezaslouží. Dobře, děkuji vám, paní svědkyně. Pane právní zástupce odpůrce, navrhl jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Paní svědkyně, máte nějaký orientační odhad, o jaký majetek se jedná v případě účastníku jednání? No, přesně nevím, ale navrhovatelka to má jistě přesně spočítaný a bude to určitě hodně. A vy jste říkala, že vás, na rozdíl od paní navrhovatelky, hokej baví. Vy byste se bavila s mým mandantem, i kdyby byl třeba chudý? Ano, jistě. Takže jste se o něj zajímala jako o člověka, ne jako každá druhá modelka, která, když zavětří nějakého známého sportovce, tak nastavuje radar, jak tady bylo řečeno paní navrhovatelkou. No, on jistě. Vy jste se spolu začali bavit, protože jste si lidsky seděli, je to tak? Ano, jistě. On je sice na povrch tvrdý, ale uvnitř je dobrý a dokáže naslouchat. A když jste se tak bavili, mluvil o tom, o budoucnosti, že by třeba chtěl mít děti? No, zdá se, že to ještě nemá na programu. Tak to se bude muset ale smířit s realitou. Protože já jsem už 3 měsíce těhotná. Cože? Jste za blbost. O této skutečnosti víte vy jako svědkyně, řekl vám to můj mandant, nebo i pro něho je to? No,
pro mě je to... Mohu položit, prosím, svému mandantovi jednu otázku? Myslím si, že je to nutné, prosím. Postavte se. Postavte se, pane odpůrce, vám tato skutečnost je známa, nebo jste se to dozvěděl? Dozvěděl jsem se to až tady, je to teda pěkná podpásovka. Teď už je mi jasný, proč se veškerý ty peníze a ten majetek. Už mi to dochází, to je přesně zastaví vypočítavost. No ale neprojevuješ příliš radosti jako budoucí otec. Pro já potřebuji hrát ještě hokej, já se nechci starat o děti teď. Jako já potřebuji vydělávat a hrát, mě to baví. Pane právní zástupce, je to vše? Ano. Můžete se posadit, pane odpůrce, máte další otázky k paní svědkyni? Paní svědkyni, již také nemám další otázky, děkuji. Dobře, děkuji. Paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke svědkyni? Ano, mám. Paní svědkyně, váš vztah s panem odpůrcem je čistě kamarádský? Dalo by se to tak říct. Co znamená, dalo by se to tak říct? Jak to myslíte? Tak, poslední výrok zde navrhovatelky mě zbavuje mlčenlivosti. Aha, takže čistě kamarádský není. Tak to myslíte? To je snad nad slunce jasnější. A můžete popsat, co je nad slunce jasnější tady váženému soudu? No, já už před týdnem jsem zjistila, že mám pozitivní test a otcem je zcela nepochybně zde odpůrce Zbyňka. Maria, to se... Raduj se, budeš mít dva hokejisty. Pane odpůrce, paní právní zástupkyně, vás přeruším, postavte se. Pane odpůrce, to, že budete otcem dvou dětí, to je pro vás absolutně nová skutečnost, nebo aspoň o tomto případu jste věděl? Dneska jsem se to dozvěděl. Všechno. Že budete dvojnásobný otec. Dobře. Tak jo, tak. Můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, můžete pokračovat. Děkuji. Paní svědkyně, pojďme se odvrátit od této emotivní stránky výpovědí. Vraťme se k majetku. Vy víte o butiku. Napadá vás, jaké s tím měl pan odpůrce plány? Nechtěl například butik svěřit do vaší péče? Nebudu lhát, bavili jsme se o tom. Dobře, děkuji, že nelžete, to se velice oceňuje. Moje otázka na vás vám asi možná bude připadat nepatřičná, ale vy hrajete na piano? Náhodou ano, chodila jsem 7 let na soukromé hodiny. Tak tady se nám odkrývá, proč pan odpůrce se nechce vzdát toho křídla v jejich domě a víme již nyní, komu chce asi piano svěřit do péče. Domnívám se tedy, vážený soude, že poslední výroky jak paní svědkyně, tak pana odpůrce udělali v kauze úplně jasno. Já nemám další otázky. Dobře, děkuji vám. Paní svědkyně, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování? Z vaší strany? Nemáme. A z vaší strany? Já mám jen, vážená paní soudkyně, malou připomínku. Rád bych, aby soud vzal v potaz při rozdělování majetku, že můj mandant bude mít v brzké době vyživovací povinnost ke dvěma, tedy minimálně pravděpodobně ke dvěma dětem. Dobře, vaši poznámku a připomínku si aspoň zapíši. Děkuji. Soud usnesením vyhlašuje dokazování za ukončené. Právní zástupci, nyní dávám prostor pro vaše závěrečné návrhy. Paní právní zástupkyně, můžete začít. Vážený soude, v průběhu jednání se prokázalo, že odpůrce až na výjimky nemá zájem na spravedlivém vypořádání majetku s paní navrhovatelkou. Přestože je finančně velmi dobře zabezpečen, lpí na majetku, o kterém si myslí, že patří jen jemu. Zákony naší republiky ale hovoří jasně. Majetek, který byl pořízen za dobu trvání manželství, je tedy společný. Navíc odpůrce má za povinnost se postarat o náhradní byt, třeba že navrhovatelka na tom netrvá. Věříme, že soud rozhodne po právu a tato kapitola jednoho skončeného manželství se definitivně uzavře. Děkujeme. Vidím to černě. Je to jak v tombole, akorát, že všichni vyhrávající lístky má Olivie a to bude špatný. No. Zlata je sice fajn, ale takový komfort, jako měla Olivie, to už jí nedám. Jako jak mi mohli dvakrát uklouznout nohy, to nepochopím.
Jsem prostě nezodpovědný blbec. Pane právní zástupce, váš závěrečný návrh? Vážený soude, při jednání jsme mohli nabít dojmu, že odpůrce je lakomec a skrblík, když se nechce dobrovolně a po dohodě zbavit části majetku. Na druhé straně bychom měli ocenit, že majetek pořizoval nejen pro sebe, ale také, aby učinil šťastnou a spokojenou svou manželku v této kauze navrhovatelku. Pořízeným věcem získal často důvěrný vztah a těžko se může smířit s tím, že o ně přijde. Dvě zprávy mu dnes mohly způsobit radost, ale není těžké pochopit, že také starost. Můžeme to přičítat jisté lehkomyslnosti, která ho uvedla do role budoucího otce. Žádáme soud, aby přihlédl ke skutečnosti, že se jeho finanční situace výrazně změní s příchodem potomků. Majetek odpůrce bude zcela jistě rozmělněn vlivem dílčích povinností. Dejme odpůrci šanci k plnému a hmotně zajištěnému životu. Děkuji. Teď už budu svou paní. Konečně mi nikdo nebude říkat zlatokopka. Můžu začít od začátku. Pár melounů vysoudím a některé věci prodám. Můžu si koupit místo ty staré vojetiny nový auto. A až se narodí Mimo, tak budeš, chlapče, platit a platit. No a jestli to bude hokejista, tak budu i ve stáří za vodou. Teda, jestli to všechno vyjde. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém návrhu? Ano, trvám. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Pane odpůrce, postavte se. Vy i nadále s návrhem nesouhlasíte. Nesouhlasím. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Ve věci navrhovatelky Olivie Nečasové proti odpůrci Zbyňku Nečasovi o návrhu na vypořádání společného jmění manželů soud rozhodl následovně. Z věcí, jež měli navrhovatelka a odpůrce ve společném jmění manželů, připadá do vlastnictví navrhovatelky. Osobní automobil v hodnotě 3 miliony korun. Vybavení butiku a zásoby zboží s dámským oblečením v hodnotě 350 tisíc korun. Do vlastnictví odpůrce osobní automobil v hodnotě 5 milionů korun, motocykl v hodnotě 750 tisíc korun, moderní vybavení kuchyně, domácí kino, sauna, piano, vše v hodnotě 760 tisíc korun, jachta v hodnotě 5 milionů korun. Dále odpůrce je povinen zaplatit navrhovatelce na vyrovnání jejího podílu 5 milionů 755 tisíc a to do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Odpůrce je rovněž povinen zajistit navrhovatelce náhradní bydlení a to do 1 roku od právní moci tohoto rozsudku. Soud skončil, můžete odejít. Každý z partnerů se teď může mazlit se svou půlkou majetku. A co když to není přesně půlka? Všechny vášně brzy pominou. Zlatokopka možná nakonec začne pracovat, nebo pozná, že dítě je nad všechny mamony. Hokejistovi pověsí triko do kupole stadionu a začne přemýšlet, co dál. Ledová plocha už ho nepotřebuje. Měl by si vzpomenout na děti, protože ty ho budou potřebovat. To je pro něj ta třetí, rozhodující třetina životního mače.